a bez tomu dalšího videa. Dneska tu máme malý vlog, ne vlog, prostě takový střední vlog s Peťou TV, čus. A já si myslím, že by to stačilo a můžeme se vydat. Já si promiňte za ty zvuky. Tady mám strach, jako že na mě vyštěpne pes. Vezmeme to kolem školy. Normálně to asi berem. Ne, tuhle cestu nemám rád, lidi. Take life slow, and if I ever slow up, you know I always show up. It's still the same on me, even if I blow up. Love is what I do it for. Love is what I'm rapping. Love is the main reason for how all this happened. Love for all my fans, love for all the shows. Love for all my people, no matter where I go. Even if I'm out to nothing, I know there's always something. It's not a fitness test, but it'll always keep me running. One good thing about music, when it hits, you feel no pain. So I keep it close to me, make sure it never goes away. From the start, I knew it in my heart. If I make one person happy, then I know it's in my heart. Now, if I stay into it, the people take the music I put on. Always do it for love. Jo, pokud se na to dívá, to asi ne. Tak chvíli upadoušit. OK. Už má od mě odběr. Ne na všechny videa, ale snad. Tam tady je to jako trošku volbu. Lidi, fakt sorry, jo, ale to jak... Oh shit. No, jdeme radši na chodník. Asi lidi, až se domluvíme, tak se vám ozvem. Takže lidi, jsme zpět a plán je takovej, směr kolem 5 a pak ještě, nevím, pak si ještě musíme domluvit. Takže rád. Kámo, tam někdo tepice. Lidi, kdo by neviděl naši školu, tak jim to ukáž. Řeší Vršovnického 22, jo. Tam je naše nový hřiště. Teďka mám plán, lidi, díváte se tam. Pak tam je naše nový hřiště, tam už někdo kope. A já mám směr takový tady. Ne, pojedeme kolem 5. Aby to video jako nebylo moc dlouhý. To video chci tak 5minutový. Ne, 6minutový, 7, aby jako bylo všechno v pohodě.
jsou kamínky, fakt. Lidi, já se vám ozvu za chvilku, protože teďka je totální slunko a vedro. Teď jsem zpět. Takže lidi, jsem zpět a už jdeme asi domů. Jdeme domů to sestříhat. No, videa musíme prostě sestříhat. Nejvíc dneska je to kolem 20 stupňů. To je totální vedro. Musíš jezdit hnedka. Takže lidi, já se vám ozvu, až budu u peči. Čau. Takže lidi, právě jsme dojeli a sestříháme to ve 4 hoďky. Určitě se koukněte, bude to stát za to. Myslím, že si jako užijete stejně videa jako u mě a u Lukase Jany a Lukas TV. Takže předávám slovo Lukasovi. Tak jo, já si taky myslím, že by to stačilo. Tak pro tohle video to je asi všechno a já se s váma loučím a zatím čau! Čau!